to pomůže? Automechanik. Je to automechanik. To automechanik, to dnes budeme muset štěvat. A proto jsme se tady sešli všichni. Kdo zavolá? Štěvíku. A pojď tam to rovnou odpočítat. 5, 4, 3, 2, 1. Dobrý den, já jsem paní Kuto z časopisu Hvězda a chtěla bych se zeptat, jaká byla vaše první zkušenost s kýtadílkem? Děkuju za otázku. S tykadýlkem to byla zkušenost taková jako velice jako měká. A pořád se na to musí zrůjit. Tady Hana Nová, časopis Žena a život. Prosím vás, byly tam vůbec ženy? Žen tam bylo strašně moc. A právě v tu chvíli to tykadý úplně získávalo úplně na síle. Zjistit, proč tuto konferenci se svolala? Jo, aha, to je dobré. Dobrý den, Petr Rychlý, Svět motorů. Já bych se chtěl zeptat, my jsme zjistili, že jste vlastně při vaší zkušenosti dosáhl nejvyšší možné rychlosti, jakou jste ve své životě dosáhl. Je to tak. Trvalo to jenom 3 vteřiny. Pili jsme zejména červené víno, vodku, rum, kotlišovku, vlastku, bohu a moc se mě vypadlili. A to bylo konec. Až teda ujetá časopis Medvídka. Takže by zajímalo, jakoby, jak jste cítil tu osmou čakru tam v té dimenzi? Teď se mi hodně na zádech. Děkuji za otázku. Z toho našeho automobilového světa, ale co s kočerní dírou, jak se vám podařilo? Bylo to jako skok přes kozmu. Já nevím, jestli se ptáte na cestování. Čase? Ne! Já bych užala novináře, aby byli lehce nápomocnější. Určitě, já... Teď přichází trošku taková techničtější otázka, víme, jste od fochu, rozumíte těm strojům, mohli byste nám popsat ten stroj, v kterém jste se proletěl? Rád. Vepředu a pak vzadu, ten začátek a konec a je tam na začátku taková špička a velký motor dole. A odhadl byste, kolik měl koní? Klasický střežení to bylo. Tady znovu Žena a život. Naše čtenářky jsou samozřejmě i dětkyně a petničky. A tak bych se ráda chtěla zeptat, jak je to vůbec s tím stavem ve stíže? Aha! No je to tak, že nejdřív je tíže, a pak je to bezčí. Tak jenom doplním, je to jedna se o událost. Ne všichni úplně věří.
netrpěla jste takovým tím komplexem? Nahlas. Jestli jakoby ze srdce jste cítil nějakou energii k těm svým nožcům. Já trpím tím stockholmským syndromem. Já jsem si úplně zamiloval kluky malý zelený.